a 6 let a vedení tomuto představení udělali paní učitelka Trutnovská a paní učitelka Herianová. Já se podívám, jestli už jsou připraveni, vypadá to, že ano. Takže představení Masopust. Yeah.
muzikanti měli všichni rádi, tak na ně volali. Muzikanti, co jste svatí, pojďte do nebe, měli svaté, pojďte, co jste svatí. Tak bylo ještě jednou moc krát, jestli jim to zapisujeme.